Ojcice. Tomáš Šmíder za potivní sekundanti a výkonný prvé kolo. Pojď Nikolás, pojď! A hned! Hned Nikolás, dělej! Pěkně! Pěkně Nikolás! Pěkně! V klidu Nikolás, v klidu! Leviak zadní! Nikolás! Leviak zadní! Pěkně! Spodky! Spodky Nikolás! Spodek! Ne ono Zdenku, musíš dělat obě rukama, jo? Obě dvě ruce dělají, obě dvě ruce dělají. Pěkně Nikolás, na nos! Na nos Nikolás! Od Nikolás, teď do něho, teď! Zvedák na nos Nikolás! Vydýchej se Nikolás! Pod Nikolás, levý jak zadní! Lávo! Levý jak zadní Nikolás! Levý jak zadní! Pojď Nikolás, pojď! Pomoz si! Pěkně! Pojď Nikolás! Pomoz! Zadní, ano, stejno! Dobře! Zadní! Nikolás, zvedák mezi ruce! Pěkně! Pomoz si Nikolás! Nikolás! Stačí ti dva údery! Dva údery! Pěkně! Dobře, dobře Nikolás! Pomoz si! Nezůstavej tam! Pěkně Nikolás! Nikolás, vedák mezi ruce! Mezi ruce Nikolás! Otoč ho! Dělej, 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 pěkně! Znova Nikolás, znova! Otoč ho! Pěkně! Pěkně Nikolás! Pěkně! Na nos Nikolás, na nos! Spodek! Spodek Nikolás, zvedák, spodek! Spodek Nikolás, spodek! Pojď znova Nikolás! Zadní! Zadní Nikolás, zadní! Zadní Nikolás, dělej! Zadní rovná, dělej! A vrať! Pěkně! Pěkný. Nikolás, dva údery do strany! Pěkně! Do strany! Nebí se s ním! Vracej Zdenku, musíš vrátit ještě! Do strany Nikolás! Pěkně! Levý jak zadní Nikolás! Levý jak zadní! Pěkně! Do strany, nestůj mu! Nestůj mu Nikolás, nestůj mu! Pěkně! Nezůstavi!
Nikolás, nebij se s ním. To ti stačí, Nikolás. Pěkně. Drž si ho, Nikolás. Pěkně. Pracuji, ale Zdenku, musíš vrátit, jo? A teď, akce! Výborně, znovu, nabíjej! Nabíjej! Dělej, raz, dva, Nikolas! Do strany! Drží, drží! Ajde, dělej, bojuj! Boxu, dělej! Vracej! Zvedák mezi ruce! Otoce, a znovu za ním! Ano, výborně, pěkný úder. Výborně, Zdenku, pěkný úder, běž, on to cítí, dělej. Zakontruj ho, pěkně. Znovu běž. Teď, musíš. Zadní Nikolas. Nestůj tam. Do strany, Nikolas. Výborně, pěkně. Na nos, Nikolas. Pojď Nikola, závěr! Tak roč! Zvedák mezi ruce, zvedák! Už. Pravý zvedák, Nikolas, pravý zvedák! A znovu! Ale zvedák závěr, mezi ruce! Závěr, Nikolas! Ano, výborně, a znovu, závěr! Pojď Nikolas, závěr! Box. Ten zadní kontra, zadní tam nej. Zakontruj ho! Na skoncu budeme vytáhnout somovat tento výsledek. Této váhové kategorii 60 kg vítězí na body 3-0. Čekaj, pojď! Rozčervený.